Další takový důležitý poznatek ohledně použití pastelek Derwent Lightfast je to, že když se s nimi pracuje, je potřeba se k ním přistupovat trošičku jinak než k Faberkám. Je to z jednoho prostého důvodu. Nějak jsou vlastně vysoce krycí, což je sice fajn, tak vlastně nám pak vytváří jeden takový efekt na tom papíře, který nevždy může být jakoby dobře pochopený, a je to, že oni výrazně přiznávají strukturu vlastně papíru. Tím, jak jsou měkký, tak oni vlastně ulpívají jenom vlastně úplně na té vrchní vrstvě toho papíru a kopírují i tu i vlastně ten minimální vzor, který ten náš papír má, i když vlastně se zdá jako super hladký, což on je. Ale stejně jakoby tam hodně vlastně zůstává vynechaný ten prostor mezi těmi vlastně jednotlivými tahy. No a vlastně pak při tom blendování, pokud vlastně ty tahy jsou víc od sebe, než jakoby chceme, tak oni nám tam vlastně může nám tam ta barva jakoby chybět v těch mezírkách a je tam velký pak jakoby skok mezi tím blendováním a mezi tou vybarvenou plochou. Proto když budete pak Derwenty blendovat, dejte si pozor, opravdu si vyzkoušejte, jak se to blenduje vedle na papíře. Oni mají tendence hodně roztahovat tu barvu jakoby roztracená. My tomu říkáme, že se ta kresba může mazat. Jo, může vám to zešednout víc, než vlastně chcete. Takže při tom stmelování k tomu přistupujte opravdu pomalu, postupně a ten podklad nemějte příliš tmavý. V těch tmavých místech samozřejmě ano, ale místa, kde budete chtít zachovat odlesky, nechte radši úplně světlá. A třeba si v nich pak pohrajte s fáberkama, než vlastně vybarvit všechno jakoby jednolitě a pak vlastně zjistit, že se vám z toho slila jedna tmavá hmota, se který už nic moc jakoby nevyždímeme. Takže vlastně při blendování si na to dejte pozor a je potřeba třeba, když se vám tohle jakoby děje na tom papíře, tak vzít ještě třeba fáberku a jemně ten přechod vlastně dostracená u té derventky vzít nějakou, já jsem třeba tady to řešila, tady v těch místech, kde jsem si stíny naznačila derventem čokoládovou a teď jsem byla úplně v těch nejjemnějších místech a ta derventka byla na to příliš tmavá a neměla jsem co. Tak jsem vzala nějakou teplou šedou 274, 5 z těch tmavších odstínů a vlastně jsem si tam dokreslila ten zbytek už dojemna vlastně tou fáberkou, se kterou jakoby tu jemnost do toho dostanu jakoby přesnějc a vlastně nestalo se mi pak, že by se mi jakoby to blendování, jakoby při tom, že by se mi při tom blendování rozpila tak moc, jak ta fáberka, než ta derventka. Je opravdu potřeba si to vyzkoušet, abyste věděli, co se vám tady snažím říct, protože je to takový opravdu specifický a člověk to nejlíp pochopí, když vlastně sám vyzkouší, co ta pastelka teda umí a co neumí. Ale říkám, pořád je tam převažují spoustu jejich kladných vlastností a proto já je používám a používat chci, především na ty koníky. Pak přišlo na řadu blendování. Já jsem celý portrét blendovala několika odstíny a to z hlavního důvodu. Ten důvod byl ten, že jsem vlastně do podkladu dodala vlastně jenom dva odstíny. Byla to čokoládová, byl to odstín taupe. A pak, kdybych to všechno překryla při blendování jedním odstínem, tak by ten portrét byl takový, byl by zase nezajímavý, byl by monotónní, bylo by to furt všechno stejný. A jediný, s čím bych si mohla hrát, by byla intenzita těch barev. To jsem nechtěla, takže já jsem sáhla po blendování několika odstíny. Začínala jsem, protože až uvidíte ten portrét naživo, tak se tam objevují ty hnědý odstíny, ale jakoby do teplejších tónů i do studenějších tónů. Ty studenější tóny v těch hnědých se objevují spíš na tom břiše, co zrovna teď kreslím, a na krku. Naopak ty teplý tóny jsou v té hlavě. A vlastně ještě tady přímo tady v tom bříšku, kde jsem dala trošku ještě takový ty
Orange, brownish orange, tu jsem vlastně dávala úplně na vrch ještě tady té části. Říkám, barvy tam na tom videu jsou trošku zkreslený, není tam vidět úplně všechno tak, jak bych si přála. Jo, takže já jsem blendovala pastelkami Arctic, pastelkami Light Aqua, to jsou Derwenty, a ty jsem vlastně, těmi jsem vlastně nahrazovala odstíny, studený odstíny šedých, protože jsem chtěla jakoby víc podtrhnout takovou tu namodralou, která se v té srsti taky ukazuje, ale není to vyloženě modrá. A tu jsem dávala do míst, teda, kde jsem cítila tu šedou, tu hnědou v těch studených odstínech. Chci říct, že nablendovaný vrstvy, kdy jsme blendovali pastelkami Derwent Light Fast, se ty finální ostrý tahy kreslí opravdu hůř než na blendování Faberkami. Takže pokud ještě nejste tak zdatní v jemnosti těch jednotlivých tahů, opravdu zkuste fakt spíš použít na to blendování jenom Faberky. Pokud nechcete používat Arctic a Light Aqua, prostě použijte studený šedý. Jedničku, dvojku, trojku. Jo, ten efekt bude podobný a nebudete se s tím tak trápit, protože já jsem ji tam chtěla jakoby proton, ale teď v tuhle chvíli, teď jsem třeba opravdu v části, kde tam mám vlastně v podkladu blendováno Derwentem a on je tak vosk, tak mastný, že mi ta pastelka potom nekreslí tak přesně, jak bych si přála. Takže se opravdu soustředím na intenzitu každého tahu, aby mi to kreslilo přesně tak, jak potřebuju. Takže z toho důvodu teda pozor na správný výběr teda pastelek při tom blendování. Dále se tam objevují při blendování další odstíny, objevuje se tam ještě flash pink. Flash pink je zase v místech tady těch a tady těch, kdy jsem zase chtěla podtrhnout takovou tu opravdu jako až hodně teplou hnědou, kde jsem věděla, že budu chtít dát ještě něco dalšího na zesílení té terakoty. Takže tam jsem blendovala Flash Pink od Derwentu. Dala by se tam vlastně použít kombinace Ivory a Light Flash od Fabru. Zbytek portrétu jsem blendovala teplými odstíny. Ne, beru zpátky. Zbytek portrétu jsem blendovala studenými odstíny šedý. Opravdu opakuji třikrát s vykřičníkem studenými odstíny šedý. Ať se to nezdá, přemýšlela jsem a zkoušela jsem si, jak se vlastně ty pastelky chovají a jak vypadají ty jednotlivé odstíny, když budu blendovat studenou anebo teplou. A byl tam strašně velký rozdíl a ta teplá opravdu nebylo to ono. Byť bychom si řekli, že je krásně jakoby hnědá, že chcem tam ty teplý tóny dát, tak opak je pravdu. On ten čokoládový odstín sám o sobě je teplý dost, ale s kombinací s teplou šedou byl až příliš. A ten rozdíl pak byl, kde jsme třeba pracovali s tou Light Aquou, a tak byl až opravdu velmi výrazný a nevypadalo to vůbec dobře. Takže z tohohle důvodu já jsem opravdu celý portrét blendovala studenou šedou. Některé ty místa, kde jsou ty odlesky úplně největší, což jsou tady ty místa, tady, tak je tam vlastně jenom malinka to ta šedivá a spíš jenom bílá. Jo? Jak jsem říkala, ty Derwenty mají tendenci nám jakoby ten portrét jakoby prasit nebo špinit, tak aby se nám tohle nestalo v těch největších odlescích. Vždycky si ten portrét jakoby zavřete v těch místech v odlesku právě nějakou tou bílou, kdy ty největší odlesky vlastně protáhnete bílou linkou, vám se to část jakoby zavře, podří se vám tam ta světlost a nestane se vám potom to, že by vám tam se do toho dostala nějaká další barva, kterou tam tak docela nechcete. A tím jsem vlastně zblendovala celý ten portrét. Ještě jsem chtěla říct, že se v hřívě objevuje další odstín, který se vám může zdát takový příjemně namodralý. Je to v podkladu vlastně zase Derwent Light Fast Midnight Black. A tam bych chtěla s velkým vykřičníkem říct, ať si dáte jakoby pozor při použití tady té pastelky,
Neříkám, že ji tam nepoužijeme. Chci říct, že při blendování má tendenci strašně modrat a to je přesně ten efekt, který se může zdát být nežádoucí. Takže pokud vlastně si ji tam chcete dát, vypadá to posléze takhle, můžete ji tam dát, ale dejte si pozor, čím blendujete, když ji zblendujete teplou šedou, trošku se tam modrá zneutralizuje, když to potrhnete light aquou, bude z toho úplně modrá, když to zblendujete studenou šedou, tak z toho bude, čím studenější odstín, čím studenějším odstínem budete blendovat, tím víc tu modrou z toho budete vytahovat, takže ona je tam příjemná, že se jakoby barevnost té srstí hřívy mění, ale nechcem z toho mít najednou modrou hřívu nějakého fantazy koníka. Takže všeho s mírou a opatrně. Kresbu hřívy jsme si řekli, napsali v jiném videu, to samé byla kresba oka. Já půjdu popsat ještě kresbu čumáku, tam jsem používala pastelky. Zase v podkladu je tam kombinace teplých šedých v těch tmavých tónech, ale hned na to vlastně blendovaný ten čenich je studenou šedou a následná vlastně ta struktura toho čenichu je kreslená zase odstíny v tónech studený šedý. Taky ty velké odlesky, jako třeba tady ty detaily, to všechno nám pomáhá vytahovat pastelka Derwent Karandaš Museum Aquarel. Je to bílá, určitě ji musíte mít ve svém pastelkovníku, protože ona krásně vytváří takovýhle jemný detaily a je schopná kreslit i do těch nejtmavších míst, které už jsme vlastně nakreslili, aby tam nějaká struktura byla viditelná a něco tam teda po ní zůstalo. V místech, kde už prostě jiná bíla třeba nechytá, tak ten karandaš je celkem spolehlivý. Samozřejmě neudělá zázraky, ale pokud chcete nějaký drobný detaily, tak rozhodně tady s tím. Je to čistě olejová pastelka, pokud ho nemáte, máte třeba jenom bílý Derwent Light Fast, dá se použít ten. Dál chci říct, jak tomu čenichu, k téhle části ta se kreslila celkem příjemně, tam opravdu si pohrajete s tou okrovou, tam už je na vás, jaký barvečky použijete, dá se to namíchat z fáberek, z derventek, já jsem na to použila ten karandáš Pablo Brownish Orange, ale není úplně tak nutný, ale jak říkám, vyzkoušíte si ho, uvidíte sami, že on je takový příjemně tlumený a říkám v té kombinaci, mám ty Pabla oblíbený 3, občas je používám a musím říct, že jsem s nimi strašně spokojená, protože mají nenahraditelný odstín. Takže pokud chcete se zařadit do pastelkovníku, tak Brownish Orange, Cocoa a ještě tam jeden odstín, který tady teď nevidím a je to tady je Brownish Beige. Takže ty tři barvičky mám opravdu moc, moc ráda. No a pak vlastně jde na řadu už finální kresba. A vlastně finální kresba není nic jiného, než neustálý kreslení strašně krátkých tahů. V některých místech spíš taková vybarvovánka, jako je to třeba až tady. A vlastně skoro celý ten portrét je dělaný 175 dark sepí. Proč mi na to stačí jenom jedna pastelka, je jasný. Já vlastně mám v podkladu dvě barvy, blendováno je to asi 4 odstíny, takže pak mi v tom závěru stačí vlastně pořád jenom jedna pastelka a nám se ta barevnost přizpůsobuje tomu blendovanému místu, takže v jednom místě je ta tmavá sépie dostudená, v jednom odstínu je do tepla a různě se proměňuje v místě, v jakém zrovna kreslím, máte na ní hrozně kouzelný, jak tomu nám právě dopomohlo to střídání těch blendovaných tónů při tom blendování. Abyste si nemysleli, není tam samozřejmě jenom ta pajnestová, není tam jenom tmavá šedá, jsou tam i vlastně dvě další tóniny šedých, protože v některých místech může být ta dark sepia je příliš tmavá, je to třeba teď v tomhle místě, kde já už tady mám trošku odlesk a potřebuji tam dát trošičku strukturu, beru si na to 275 tmavou teplou šedou číslo 6, můžu si vzít ještě teplou šedou číslo 5 s číslem 274. A
tam vlastně přes ty nejjemnější světlý místečka vlastně nakreslím úplně jemňoučkou strukturu té srsti. Pracuji opravdu s kratičkýma tahama a je důležitý kreslit ve směru růstu srsti toho koníka, aby nám to nedělalo nějakou neplechu v tom, jak tam vedeme ty jednotlivé tahy. Jo, a tady vlastně vidíte, že vlastně až teprve teď přiznávám tu strukturu, ty jednotlivé tahy. Já jsem samozřejmě, a platí to i všude možně, jinde, když kreslím portrét, přitahuju pozornost na portrét jako takový, na tu hlavu, která je v tom portrétu nejzásadnější. Takže taky ty největší detaily, to největší chloupkování jsem zaměřila tam, což vidíte tady krásně, každý chloupek. Jakmile se dostáváme už do kresby těla, tam ne, že bychom to nějak odbývali, to v žádném případě, ale už se to snažíme kreslit maličko, jakoby rozpitě, jo, trošku, jako když prostě fotíme na zrcadlovku, na velkou hloubku ostrosti a chceme, aby, nebo na molou, ty tam pomotaný, jo, kdy prostě chceme mít pozadí rozpuštěný a portrét ostrý. Tak vlastně o něco podobného se pokoušíme i tady v tom portrétu. Vlastně to hlavní se odehrálo v té hlavě a na to jsme vlastně upozornili tím, že jsme tam opravdu zostřili každý detail. Tady už v tom těle si za prvý ta plocha je strašně veliká a za druhý si už tam jakoby hrajeme s tou větší plochou a nemusí tam být teda přiznaný je každý jednotlivý chloupek, ale samozřejmě odlesky, všechno směrem růstu srsti, to tam všechno musíme zachovat. Jo, a zase se vracím do použití tmavý sépie a kreslím kratičký tahy a opravdu se s tím hraju, furt měním tu intenzitu, protože samozřejmě někde mám blendovaný dervent, někde to mám blendováno fábrem, kde mám blendováno fábrem, ty tahy mají tendenci jakoby kreslit intenzivněji, trošku to zrní, kde je dervent, tam mi to vlastně skoro nekreslí, protože tam je ta olejová složka v opravdu velké vrstvě a musím opravdu přidat, takže si hlídám vlastně každý ten tah, jak vypadá v tom výsledku, aby byl přesně takový, jaký chci. Aby mi to tam hlavně nedělalo v žádném případě nějaký fleky. Všechno musí být jakoby dokonale harmonický, všechno má do sebe splynout prostě v jeden rozumný celek, kdy jeden odlesk střídá druhý, nejsou tam nějaký ostře oddělený místa a všechno to tak hraje hezky dohromady, aby to působilo co možná nejpřirozeněji. Takže to k tomuhle z tomu. Co ještě chci říct tady k tomu bříšku, já jsem si tam ještě vlastně použila, že jsem vlastně zesílila takový ten načervenalý odstín tím, že jsem tam dala, že jsem vlastně ještě na to přidala vrstvu tý brownish orange od toho Pabla. Jo, ona mi vlastně pod tím, pod tou novou sépí, se kterou teď kreslím, mi tam vytvořila takový právě lehce načervenalý odstín, který bych tam později špatně dávala, a vytváří mi to takovou dokonale harmonickou barevnost, jakou potřebuji. Já vám to ukážu ještě z dálky, protože to je k tomu, co jsem chtěla říct všechno. Já to oddálím, aby jsme si mohli říct teda všechno, co potřebujeme. Tak, teď tady uvidíte krásně tu barevnost, že to opravdu není všechno stejný. Že opravdu v tomhle místě je taková teplejší hnědá, když to tady je už dostudená, ale pořád je to kreslené všechno v teplých odstínech, teda šedý. A my si zítra budeme povídat o tom, jak dokreslit teda hřívu a pak bude portrét hotový a všechno se dozvíte. Sešitě ještě drobný detaily. Opravdu vidíte to postupné stmavování a kresbu jednotlivých tahů. Tady už to opravdu rozpouštím, opravdu ztracená. Už jsme v hodně velké jakoby vzdálenosti od toho portrétu, na který já jsem chtěla upoutat pozornost těmi jednotlivými tahy. Uška.
A ono se i pak hezky rozpustí vlastně ty místa do těch odlesků, do těch čar, který působí o to přirozenějíc. Kobylka, jak když právě vylezla ze sprchy a strašně se mi líbí. Tady doufám, že se vám video také líbilo, že jste se v něm spoustu dozvěděli a všem, co tady zaznělo, se přečtete v sešitech. Tak se mějte a hodně zdaru. Ahoj.